Jako jestli přijde někdo do kabiny a řekne, kluci, tady máte prostě na hlavu milion, tak prostě nezlob se, na hlavu milion je pro mě celý tým. A tým je, i kdyby tam byla uklizečka. Ale to já s tebou třeba absolutně nesouhlasím. Když se podepisujou ve smlouvě pro nároďák máš nějaký prémiový řád. Myslíš, že ten stejný prémiový řád má jak ten hráč, tak má ten masér nebo tiskový mluvčí, nebo já to nemá, Zbiňo, ale jestli se ti nepovede, vole, Betámo Games tady v Brně a přijde tam šéf českýho hokeje a řekne, kluci, tady máte, a určitě někdo zazněl, všichni, jasně, všichni. Za mě, já bych to pochopil taky tak, že asi těžko masér dostane stejný prémie jako ten hráč. Jo, a vždycky v tom nároďáku to tak bylo a vždycky to tak fungovalo, že co dostali hráči, tak se složili na ty maséři, aby maséři byli kvalitně ohodnoceni za ten šampionát. Milion pro všechny znamená milion pro všechny. Pro 50 Takže lidí. Ano, pro 50 lidí. Prostě ten svaz viděl obrovský peníze a je prostě zadosti učením těm lidem prostě dát tu výplatu. A jestli budu krátit někomu, tak ať si Lojza a celý vlastně štáb, který za to zodpovídá. Výkonný výbor. Výkonný výbor, přesně ty lidi. Ať si vezmou ty monterky a jdou dělat prostě ty kustory, který tady měsíc, vole, nespí. Vole, dělají servis. Fyzioterapeuti, videokoučové, já nevím co všechno, celý ten ansábel. Ať si to jdou dělat. Zdravíme, dámy a pánové, naši milí posluchači a diváci podcastu Zimák, jehož novým partnerem je O2 TV, za což děkujeme. Znamená to, že asi děláme občas něco dobře, nebo aspoň tady Radek se Zbiňou. Vítám Radka Dudu, Zbiňou Irgla, ahoj pánové. Čau Míro, čau Zbiňo. Čau tě a vůbec všechny sledující a posluchače. V dnešních dnech samozřejmě všichni se těšíme na Extraligu, nicméně ještě bychom se rádi vrátili k tématu, které žilo během léta, žilo po mistrovství světa. A sice šlo o takovou lehkou hádanici, dohady ohledně odměn po mistrovství světa pro zlatý národní tým. V deníku Sport a na iSport.cz jsme o tom informovali. Měli jsme názory Petra Mrázka, který za ten nároďák vystupoval. A nepřišlo mu úplně fér, jak se nakonec prémie za mistrovství světa v Praze rozdělili. Pánové, co říkáte téhleté kauze, kdy Mačov vystoupil, svazový šéf Alois Adamčík zase bránil svoji stranu, řekl dokonce pro dobrotu na žebrotu. Víme, kde je pravda? Pravda je asi na obou stranách, nicméně by mě zajímal váš názor na tu nezvyklou dohru mistrovství světa. Zbiňo. Kdo začne? Tak pojď. Tak pojď, já ti budu nahrávat. Kluci, mě tohleto, tady ta kauza, když jsem ji viděl vlastně na sociálních sítích, tak jsem si musel párkrát protřít oči, jestli se mi to nezdá. Jestli je to přesně, co tam prostě čtu a vidím. Mně přijde úplně tristní v dnešní době, kdy ty morální zásady a charakter, co chceme prostě poukazovat na tu českou společnost, aby prostě lidi, kteří na to mají vliv, aby prostě byli příkladní. A jestli někomu dám slovo, jestli někomu prostě něco slíbím, tak to prostě musím splnit. Pokud ta dotyčná strana prostě to splní a udělá to, co má. A že neberu jako tým všechny lidi, kteří se kolem toho týmu motaj a budu dělat rozdíly, mi přijde úplně přehnaný a úplně mimo mísu. Takže jestli budu krátit realizačnímu týmu a jdu přímo na branku peníze a odměnu za odvedenou práci a že ta práce je sakra tvrdá a jde o maséry, kustory, doktory, prostě, já nevím, asistenty trenérů, videokouče, prostě všechny fyzio, lidi, doktori. Všechno prostě. Ty hráči prostě potřebují full service, aby mohli předvádět ty výkony, které prostě kluci předváděli a který prostě přivedli tuto společnost zase k sobě a zapálili, dá se říct, oheň v české společnosti a hokej dali prostě lesk, k
který ten prostě měl, a může nám to závidět kde kdo. A dá se říct, celý svět nám záviděl tu atmosféru, která tady prostě kolem toho mistrovství světa byla udělená. A že budu někomu krátit, znamená, že prostě já si nevážím práci těch lidí, kteří prostě do toho prostě dávali všechno. Jedna věc je si krátit, když byli vlastně navýšený o 100%, tak to není úplně krácení, ale myslím, že jestli něco slíbím, milion, tak to musím milion splnit. Pro všechny. Milion pro všechny znamená milion pro všechny. Pro 50 takže lidí. Ano, pro 50 lidí. Prostě ten svaz vydělal obrovský peníze a je prostě zadosti učením těm lidem prostě dát tu výplatu. A jestli budu krátit někomu, tak ať si Lojza a celý vlastně štáb, který za to zodpovídá. Výkonný výbor, myslím. Výkonný výbor, přesně ty lidi. Ať si vezmou ty monterky a jdou dělat prostě ty kustody, který tady měsíc vole, nespí, vole, dělají servis. Fyzioterapeuti, videokoučové, já nevím co všechno, celý ten ansábel. Ať si to jdou dělat. A pak si o tom řekneme. Ale to je, co jsem prostě tady poukazuju. A ti lidi, kteří v tom hokeji byli, anebo si o tom hrajou na to, že prostě ho znají dopodrobna, tak ať se chovají sakra jako lidi. Tak hlavně se to mělo vyřešit tak, aby to nevylezlo ven, když to řeknu. Jednoznačně. Jako pro novináře to je samozřejmě zajímavý, ale je to taková blbá kaňka po mistrovství světa. Hrozně jako ošklivá. Taková kudla do té nálady. Hele, je to blbá kaňka, protože, OK, nebudeme se bavit o mistrovství, skvěle, prostě hráčsky, fanouškovsky, úplně, když to řeknu opravdu, neuvěřitelná atmosféra jedno s druhým. Jo? Já na tady to mám trošku nebo hodně odlišný názor než Maradek, že samozřejmě nebyl jsem u toho, co pan Adamčík řekl v šatně. Ale když to vezmu z pohledu vůbec, co jsem zažil v nároďáku, co jsem odehrál, nikdy prostě to tak nebylo, že by byl hráč na stejné úrovni, jak když to řeknu, já nevím, asistent trenéra, tiskový mluvčí, potažmo tím maseři kustodi. Jo, samozřejmě nebyl jsem u toho, jak se to řeklo, ale tady na té straně možná, jsem víceméně ve svém názoru, asi budu stát za panem Adamčíkem, že když řekl, tady máte zvýšené prémie, takže se to týkalo těch hráčů, co hrajou. Jo, jako asi je těžko, jak Radek říká, jo, bylo tam 50 lidí, každý dostane milion korun. Hele, nikdy to tak nebylo a nikdy to tak nebude. Jo, a nebude to v žádném sportu, nebude to v žádném biznisu, nikde. Ať souhlasím s tím, že ti maséři, jo, samozřejmě hráči to odehrajou, jsou nejvíce vidět, že ti maséři to odedřou nejvíc, že opravdu 14 dní nespí, mají kupu práce, kupu nervu a všeho, ale za mě, já bych to pochopil taky tak, že asi těžko masér dostane stejný prémie jako ten hráč. Jo, a vždycky v tom nároďáku to tak bylo a vždycky to tak fungovalo, že co dostali hráči, tak se složili na ty maséři, aby maséři byli kvalitně ohodnoceni za ten šampionát. I když se to nepovedlo nebo povedlo, tak si myslím, že ti maséři kolikrát měli větší prémie než ti hráči, ale složili se na ně hráči a myslím si, že tady ta hierarchie by měla být zachována. Jo? Říkám, nebyl jsem u toho, jak se to řeklo, ale i tak, když se to řeklo, tak si jako za mě si nemyslím, že jako když tam byl tiskový mluvčí, tak si myslel na to, že tiskový mluvčí je součástí manšaftu a dostane milion korun. Jo? Ať se na mě nikdo v tady tom nezlobí, jako opravdu za mě tady ty peníze jako Zbyňo, proč by měl asistent trenéra dostat poloviční peníze? Prosím? Proč by měl asistent trenéra dostat poloviční peníze? Ale to je třeba věc, s kterou nesouhlasím, protože asistent trenéra si myslím, že je vůbec součástí toho manšaftu. Proč fyzioterapeut by měl dostat poloviční peníze? Ale protože to tak vždycky je, ale byl někdy fyzioterapeut ohodnocený stejně jak ten hráč? Ty vole, to je jeden z nejdůležitějších věcí, to je samý kus. To jsou dvě různé věci, co říká Zbyň a co říkáš ty. Jo? Jako jestli přijde někdo do kabiny a řekne, kluci, tady máte prostě na hlavu milion, tak prostě nezlob se, na hlavu milion je pro mě celý tým. A tým je, i kdyby tam byla uklizečka. Ale to já s tebou třeba absolutně nesouhlasím. Když se podepisujou smlouvu pro nároďák, ve smlouvě pro nároďák máš nějaký prémiový řád.
Myslíš, že ten stejný prémiový řád má jak ten hráč, tak má ten Masér nebo tiskový mluvčí, nebo já to nemá, Zbiňo, ale jestli se ti nepovede, vole, Betamo Games tady v Brně a přijde tam šéf českýho hokeje a řekne, kluci, tady máte, a určitě někdo zazněl, všichni, jasně, všichni, můžeme se domnívat, tak jestli, proč by se ty hráči jinak vozívali? A nebo když řekneš, zvedám prémie o 100%. O 100%? Což je rozdíl, ale. Což je rozdíl. Což je rozdíl, než když řekneš, ano, za zlato máte všichni milion. Za zlato máte všichni milion, tak i ty, co máš ve smlouvě ty peníze, tak je prostě musíš dostat double. Což ale Masérům, Custodům, Fyzio nedělá milion. Nedělá milion, ale dělá jim to prostě double. Nebylo to prostě přesně řečený, to byla ta chyba na samém začátku. No, a jednoznačně. Po tyhle ty chyby se celý rozjelo a těch výkladů je milion. Přesně tak. Ale nezlob se na mě, pokud já přijdu a zvednu každému prostě o jednou tolik, tak prostě musím dostat, musím to splnit. Prostě on je ten hráč. A nezlob se na mě, to je další kaňka, co prostě na Alojze padá. To je stejný, jako pošlu, vole, vítěze juniorský extraligy na NHL. A frajeři jedou, ty vole, tady na Velkou Británii. Rozumíš? Ale okay, ale a v Americe si můžou nechat zdát. Hele, okay, a to je další, to je prostě ten okay. Luisa má takovýhle zádrhelů X. To jo, se musí on vyvarovat. Tady se kombajnou o těch prémích a tam, když to řeknu, tak asi se dalo těžko počítat s tím, že opravdu tiskový mluvčí, já nevím, Masér, Custod, ať jako si jejich práce vážím, protože oni opravdu nespí 3 týdny, jo, nebo když to řeknu celých 6 týdnů, co je vůbec příprava před MSL, takže zaslouží si jakoukoliv korunu, jo, a myslím si, že ti kluci, jo, si myslím, že se na ně složili, jako věřím, že se na ně složili a že... Ale to je bonus, to je bonus jenom, co teď tam kluci odvádí, že jo, to je prostě normální, to je jako spropitný, vole, prostě pro číšníka. Rozumím. Takže tak, ale když to... Ale Zbiňo, pochop jednu věc! Vždycky ty peníze pro ty Masery a pro ty Custody. Zbiňo, pochop jednu věc! A jako opravdu nesouhlasím s tebou, že samozřejmě nebyl jsem u toho, jak to řekl, jo, pan Adamčík. Ale asi těžko se předpokládá, že opravdu milion korun prostě dostanou všichni. Jo? Jako když to řeknu, i třeba to, že kluci, co vůbec nebyli napsaní na soupisce, že dostali peníze. Nikdy tady to nebylo. Jo? Nikdy. Nikdy. Prostě když si nehrál, tak se zbalil, jel domů. OK, kluci chtěli být všichni pohromadě, se to zařídilo, že jsou s nima. Jo? A že dostali nějaký peníze, tak si myslím, že zas jako tady to by se mělo brát jako pozitivum, jo? Pro ty hráče. A ne v uvozovkách jako všechno kritizovat. Ale za mě milion, kdybych měl být nějaký jako arbitr toho a přemýšlel si, co mám dát tomuhle, milion manšaftů, včetně asistentů, 500 000 podpůrnému servisu a myslím si, že by nemohl říct nikdo ani popel. Přesně, vůbec. Jako kdyby já byl tiskový mluvčí svazu, tak bych se přeci nemohl dožadovat 1 000 000 korun. To by Zbiňo, mi přišlo, ty vyděláš jako přes 500 000 000. A se bojíš tady dát do manšaftu 30 milionů? Ale patřilo by tam k tomuto gesto, jo? To je přeci gesto, frajera, rozumíš? Ale počkej, to o tom já se nebavím. Ať jsou všichni ohodnocení. Tady se bavíme o tom, že řešíme částku 1 000 000 korun. Jestli to slíbil, tak to musíš splnit. Jestli to neřekl každému... Manšaft, ano. Manšaft, ano. Ale ten podpůrný servis se nemůže dožadovat, jo. Jako myslet si na milion, jako to zas. No jako, dívej, třeba já si myslím, že ti kluci ve finále se složili, že ti Maséři a Custodi ty peníze dostali, jo? Nebo já v to třeba doufám, jo? Že takhle se kluci složili, že dali takový peníze, že ti kluci to dostali. A já vám říkám, i já kdybych byl hlavní trenér, tak se to nebude líbit mně. A vadí mi, že i Radim Rulík proti tomu nevystoupí. A to je jedno, ať jako klobouk dolů, že vyhrál tohle, ale jeho asistenti mu podali prostě, bez nich by nebyl tam, kde je. A že se jich nezastanu. Asi by nevadilo, kdyby vystoupil. Přesně, a veřejně.